Bíjaj záda. Ty vole! Volno, sám. Zabrzdej, to je gól! Ještě! Hezký Zdeňoura, hezký! Lavičkou! Drž to vzadu. Já bych hodil ten téma. Říkal, pojď němu, hrát si obsazení. Hej! Dej Letýška. Dej tomu Šákovi! Dej ty prase, pojď! S tebou! Kála hrávka, vole. Ty vole, dobře, ale běž Šáku. Už je tam na úl! Ježišmarja! Hnedka! Podrž to! Fiále, Jarda. Ne! Makej přemo, makej! Makej přemo! Třeba zachránit. Hezký dobře Chury! brankář.